televizi. Fuj, to je špinavá. Luky, ahoj. Lukášku. Kukuť. Lukášku. Kuku. On se nechce vůbec fotografovat. Nechce. A Klarinka jo. Ta jo, ta by chtěla půl. Podívej, kdo je tam. Mami je tam. Čau, Klary. Lukášek je tam, podívej. Zadek vystrkuje na Lukášek je tam. Lukášek. Počkej, Mati, bude si zebrat a nebude ti to si dát. No pojď, prosím tě. Dívej, co ti přivezl. Porubí ten šmígrus. Velikonoce, co ti přivezl. Klary. Klárku. Nechce, nemá rád.